oznamuji kandidaturu na prezidentku. Budu první ženskou prezidentkou. A chlapy opráší mé sexy fotky a opět si je nalepí do svých skříněk, v šatnách, v práci, v tělocvičnách. Vaše Petra, milí chlapy, je zpět. Jen už ne pod hlavičkou ČSSD, to šmarda bože, to už ne. Ale díky mým sponzorům, kterými jsou přední plastické chirurgie v České republice, jsem přesvědčena, že dostanu do pozoru každého normálního muže, a ten mi hodí svůj hlas. A já ho zvednu.